Čau lidi, moje jméno je MaxGamer100 a dneska vás vítám u druhé epizody z Minecraftu, jdeme Red, Blue, co to je? Můžu to zkusit. Tak to má můj server. Vidíte, já jsem si tady tak udělal, můj server jsem si udělal přes, můžete si za zahrát přes aplikaci tady tuto, já vám ukážu, jakou aplikaci potřebujete, abyste si se mnou zahráli. Já to najdu a je to tady toto, samozřejmě tady ta aplikace Multiplayer Master a můžete si se mnou zahrát na mém serveru. Toto by bylo takové kratší video, že si se mnou můžete zahrát na serveru. A bude se to vždycky jmenovat český server, československý, FNAF a tak. Doufám, že se vám tohle video líbilo, tak si mějte a čau!